samozřejmě za výhru nad USK si vážíme. Myslím si, že to bylo velice vyrovnané utkání. Já si myslím, že bylo až příliš tvrdé, ale to jsme věděli, že USK prostě bude hrát na hranici agresivity. Já jsem rád, že jsme se s tím dokázali vypořádat a myslím si, že když se podívám i na statistická čísla, že prostě je to vítězství zasloužené. Po celou dobu jsme vedli, udržovali si náskok, takže opravdu si myslím, že zaslouženě a věřím tomu, že se od těchto nebo tohoto výkonu odpíchneme prostě dál a budeme tyto výkony předvádět prostě i v průběhu sezóny, protože kdybychom takto hráli v jiných zápasech, řeknu v Hradci, tak věřím tomu, že jsme i odtamtud měli výhru. Yeah, I mean, I think it's really simple. We didn't come out from the jump ready to go. We gave up 34 points in the first quarter, and we were playing kind of from catch up the whole game. You know, I just told the guys in the locker room, if we played like we did in the second half, in the first half, there might be a different result. But bottom line is, you got to play all four quarters, and you got to be ready to go right from the beginning. And we weren't. Credit to Colton, they were ready to go. They were playing like a team that needed a win, and they were obviously the better team today. Tak dnešní zápas proti USK Praha, jak jsme věděli, že se začal neporazený, máme vypadný ten družstvo, velmi mladé BHV, tak jsme chtěli určitě zvládnout a po horšom týždni, který jsme mali s dvoma prehrami, tak jsme se chtěli konečně dostat na výťaz, bohu, co se nám dneska podarilo. Takže jsem velmi rád, dali jsme 95 bodů, že myslím, že můžeme být dneska všichni spokojeni. You know, tough loss tonight for us, first loss of the season. We just didn't come out ready to go, didn't get stops in the first half, and you know, didn't shoot the ball very well, so you know, just got to stay together as a team, and good thing is we have a quick turnaround Wednesday to play.